bych vás tady strašně rád přivítal, že tady u nás v kostele svatého Vavřince na Munkařově. Netušil jsem, že vás přijde tolik a máme z toho hroznou radost, že vás tady tolik přišlo. A tak jsme se nějak rozhodli, že trošku ten kostel tady oživíme a aby prostě se sem chodilo na nějaký kulturní akce, na koncerty a tak. Takže tohle je jeden z prvních koncertů. Ty koncerty budou většinou dobročinné koncerty a výtěžek z těch koncertů bude na údržbu. Vidíte, že spousta věcí je tady potřeba udělat. Tak na údržbu a na to, aby ten kostel prostě tady byl pořád a aby neschátral. A za klavír hraje pan Bohumil Lédl. Další účinkující je Jana Horáková. A Veronika Eichlerová. Děkuji vám, že jste si tady tu hodinku odpočinuli a poslechli si krásnou muziku a užili si klidu a pohodu. Děkuji.
Spravedlnost a soud, základ trůnu jeho. Oheň předchází jej a zapaluje rozplývají se před obličejem Hospodina, panovníka vší země a slavu jeho spatřují. Thank you.
odkud by mi přišla pomoc. Nebe i zemi.
chuť. Bože, i to, což mě jest, od šlech světa i ti, což na ně bydlí. Že ti rukama plesejte spolu s jimi hory prospěvujte. Plesej pole a vše, což na ně, plesej země, zvuči moře i což v něm jest. Don't
Jsem moc rád, že jste přišli. Děkujeme, doufáme, že se vám náš koncert líbil. Byl takovej klidnej, dušičkovej. A chtěli bych vás všechny pozvat na koncert příští, který bude 17. prosince, zase od 18 hodin, a bude to česká mše Vánoční Rybova s orchestrem, se sborem a zase jako větší akce a veselější samozřejmě. A tak prostě už nám těch bude, ale připravili jsme se pro vás samozřejmě nějaký přídavek trochu, když už bylo to i výročí republiky a všeho, tak se to tak jako hodí. No ty si přineseme. Soula bylo to dohodnutý jinak, ale tak. Tak, škumloty. Jsou tady prostě Spartani někde.